Zdravím všechny, já z prodlouží doby vidím opět na mém vlog kanále a dneska si půjdeme vysednout balík od České pošty a teprve sluku. Jo, děkuji. Tak jo, děkuji a naschledanou. Otevřeme ten balíček teďka a uvidíme, co v něm teda je. Co to pak máme hezkého, že by pevnostní náramky. Mimochodem, náramky máte v popisku videa a můžete si je koupit, já jich za stolik nemám na rozdávání, takže se budete muset spíš koupit, hele. A co tam ještě českého je teda? Jo, pak je tam ta smlouva. Můj jakoby sen na YouTubeku bylo mít náramky, jako prostě mít vlastní merch, je to prostě něco, co už tak člověk připadá, že netočí jenom proto, aby přišel za kameru, sestřihal něco, podíval jsem to pár lidí, jako jasné, tam nejde ani o tom počet lidí a podobně. Ale tam jde o to, že mi prostě vlastní náramky, to už je nějaký, to už je takový dobrý pocit úplnej. Já nevím, jak to popsat, ale jsem nehorázně šťastný, že to konečně vyšlo. Já už jsem je plánoval teda dříve, ale samozřejmě je potřeba pro ty společnosti mít nějaký ten odbyt fanoušků, když to koupí. Jasné, že když to třeba nikdo nekoupí, tak proč by to dělali třeba pro člověka, který má 10 odběratelů, kdyby si to nikdo nekoupil, že jo? Protože ono taky jsou náklady na to udělat ten design, udělat z toho ty, jako ty náramky úplně v té továrně vyrobit a podobně, takže jako takhle, že jo. Závěrem tohoto videa bych chtěl říct, že... Kornia, už se to spadlo na zem. A tímhle videem se s vámi loučím. Pokud se vám videjku líbilo, rozhodně zapojte na like, odběr či sdílení. A já se vás budu těšit u dalších videí. Videa už budu teda vydávat častěji, abyste neřekli, mě to samozřejmě taky bavit natáčet. Ale jakož byla zima, já jsem byl furt nachcípaný jak pes. Tak to se prostě nedalo, že mít rýmečku a furt tam utírat nos a čudlit si ho nos a prostě to by se nedalo, no. Takže jo, tak zatím čaute a vidíme se u dalšího videa. Nice.